Dobrý den, přátelé. Hned na začátku mám otázku. Co vám říká číslo 43? Nic? Ale odpověď je jednoduchá. Číslo 43 znamená, že do konce letošního roku zbývá už jen 3 a 40 dní, což značí, že už jich těch dnů máme letos za sebou 322. A v tento 322. den roku mají svátek Romany. Tohle jméno je zajímavým jménem českým, zní prostě a jednoduše, ale pozor. Má kořeny až ve Starém Římě. Romana je jménem pro ženu, která ví, kam patří. Vždycky říkám, pokud tedy existuje, ekvivalent jména pro opačné pohlaví. V tomto případě je mužským protějškem ženského jména Roman. U těchto dvou pohlaví jsem si tedy jmény jistý, ale pokoušel jsem se pátrat po ekvivalentech jmen těch dalších asi tak 150 pohlavích plus těch nebinárních, ale nepodařilo se mi zjistit nic, takže o tohoto problému radši rychle odejdeme. Jméno Romana, stejně jako její mužský protějšek Roman, jak bylo řečeno, má latinský původ. Jména pocházejí z latinského slova Romanus – které se překládá jako římský nebo říman. Významem jména Romada je tak římanka nebo původem z říma. Jedná se o čtyři a nejčastější jméno. Bývá zvykem, že k hlavnímu jménu toho, kterého dne, přidávám i další jména vztahující se k příslušnému datu. Tím dnešním je v skutku zajímavé jméno Odolen které se vyskytuje ve starších kalendářích. Pokud jsou mé informace správné, tak od roku 1945 se u nás narodilo jen jedno jediné dítě, které toto jméno dostalo, čímž ve jméné statistice obsadilo místo s číslem 17615. A nelžou-li statistiky, tak muž se jménem Odolen žije kdesi na Chomutovsku. Takže, milé Romany a vzácný Odolene, Vše nejlepší k dnešním jmeninám. Tolik úvodem, a vehneme se plnou parou do mediálních vod. Ovšem, ještě než se do nich ponoříme, mám takové malé upozornění. Monitor je, jak je řečeno už ve znělce, procházka mediálním prostorem, tudíž jednotlivé příspěvky jsou z tohoto prostoru a vždy mají uvedený zdroj. Tady si dovolím podotknout, že v žádném případě tyto příspěvky necenzuruji, a to ani v případě, že s něčím nemohu se stotožnit. A ještě dodám, pokud zdroj chybí, jedná se o můj text, o má slova. Říkám to proto, že po roce vysílání monitorů bych vůbec nepředpokládal, že někdo toto nepochopil a pak píše rozhorčené maily, které tím pádem posílá na špatnou adresu. A teď už skutečně rychle a odvážně se vrhneme do rozbouřených vod mediálního prostoru, přičem se snažíme vyhýbat mainstreamu. Hned na začátku dokončíme druhou částí porovnání dat 7. listopadu 1917 a 8. listopadu 2021 v podání Jana Campbella. V tomto roce si připomeneme již 30. výročí rozpadu Sovětského svazu. 30. by nemuselo být významným výročím, kdyby svět jel po koleji a na kolech k cíli, který měla Velká říjnová socialistická revoluce. Problém je v tom, že 10., 20. ani 25. výročí nestačily k reflexi a poučení elit a kolej spojující EU a Ruskou federaci skončila na hranici v Užhorodu. Budují se jiné koleje a budou i další výročí. Jaká? Když se ohlédneme zpět, vidíme, že každý historický milník znamenal ostrý pohyb v mezinárodním dění. Deset let bez Sovětského svazu, útoky 11. září 2001, 20 let arabské jaro. To se stalo zlomovým bojem pro vnímání zdánlivě univerzálních západních hodnot a myšlenek na mezinárodní scéně jako celku. 25 let bez Sovětského svazu představuje již dvojitý šok Brexit a prezident Donald Trump. Uvedené 25. výročí rozpadu Sovětského svazu indikuje pomalý a jistý obrad, který pokračuje i k 30. výročí. Kam vede obrad? Krátké připomenutí Francie filozofem Georgem Christopherem Lichtenbergem. V době francouzské revoluce může pomoci porozumět tomu, co se dnes děje a proč jeho slova platí i dnes v Evropě i České republice. Ve Francii to kvasí, analyzoval Lichtenberg situaci v té době. Zda to bude víno nebo ocet, je nejisté. Ano, dnes to kvasí v Evropě. Zda to bude víno nebo ocet, není jisté. Nacionalistická fronta stojí proti Evropě, Polsko a Maďarsko se z EU práva odhlašují, zuřivost nacionalismu posiluje a migrační výzvy rostou. Tento stav by nenastal, kdyby se evropská euforie poválečného období netransformovala do evropské letargie. Otázka: Proč došlo k transformaci euforie do letargie? Lidé cítí a prožívají na vlastní kůži, že Evropská unie neřeší problémy, které jiný stát již nemůže vyřešit. A především lidé cítí a prožívají na vlastní kůži, že Evropská unie představuje nejen hospodářský, ale také sociální problém. EU nese sebou riziko ztráty evropské kulturní a hodnotové různorodosti, to jest identity. EU a zbytek Evropy potřebují lásku, vášeň a politiky, kteří by měli být schopni pečovat o rychle hasnoucí evropský zázrak a léčit jeho rány. Takové politiky bohužel nevidím na horizontu ani za ním. Za to vidím analog duální moci a boje v mnoha státech, včetně Ruské federace a České republice, zmíněný v úvodu příspěvku. To nevěští nic dobrého, především během generační změny na všech úrovních státní zprávy a známé podpory zvenku. 8. listopad 2021 Jestliže VŘSR lze označit jako světovou revoluci, to revoluci v České republice, která se dostala k startovním blokům po vyhlášení výsledku voleb do poslanecké sněmovny České republiky, lze označit pouze jako lokální, omezenou průběhem, časem a strvalými následky na dobu neurčitou pro národ a obyvatele České republiky. Po velk útoku bude dán po sestavení vlády demokraticky fabrikovaného vítěze. Ten si neuvědomuje, že v současné situaci ve světě a doma, Jedním z mála dobrých řešení pro blaho České republiky by mohlo být sestavení vlády v modifikované formě vlády národního porozumění s účastí poražených a ztracených a ve výsledku nezapočítaných hlasů voličů. Jestliže vizionář byl doposud považován za pramen strašidelných snů, fantastických vizí a stavitelem vzdušných hradů a zámku, dnes existuje deficit politických vizí. Současní vizionáři bez vize budou proto v pravidelné budoucnosti nazývány hrobníky nebo hrobaři. To proto, že formující se nová vláda se rozhodla vládnout postaru bez jediné vize. Proto nebude vnímat, že jak ve středu země, tak na okraji, včetně veřejné zprávy, se již dnes projevují známky revoluční situace. Nižší třídy vedoucí vertikály přestali chápat, jak vlaky jezdí v systému strategického plánování, přestali nést jakoukoliv odpovědnost a nevědí nic o rozdílu mezi skutečnou realitou, životními potřebami a virtuální realitou, zbožné chtíče a přání. Vzhledem k rozsahu staronových systémových problémů, mluva o ručním řízení, to je řídit stát jako firmu, ztratila zcela svůj smysl i pro humoristy. Řízení všech tzv. vln pandemie strachu z koronaviru a vakcinace, zběsilé snahy Senátu odstranit prezidenta Zemana z funkce, a v neposlední řadě nasazení skutečně primitivní, agresivní, nechutné a neetické kampaně za očkování s cílem zlomit vůli člověka a zbavit ho odpovědnosti za sebe, mluví o trestuhodné aroganci politické elity. Trestuhodné, protože zdravý, vychovaný a vzdělaný člověk by měl vědět, že univerzální hodnotou je důstojnost člověka, to jest lidské bytosti, nic víc. A nicméně, měl by vědět, že pes zahnaný do kouta většinou kouše, že stresová expozice způsobuje posttraumatické stresové poruchy, deprese nebo nekontrolované emoce. Od nich není daleko k defenestraci. Max Weber říká, že revoluce nedělají ti, kdo jsou úplně na dně, ale ti, jejichž sociální status a reálná pozice jsou v rozporu. Platí současně, že jsou ti lidé zadlužení a těch je v České republice víc než dost. Nemají prakticky možnost revoltovat. Nikdo, včetně volených politiků, nemůže nahlédnout do duše a myslí druhého člověka s pomocí primitivního násilí se zneužíváním moci, delegované mu na dobu určitou. Lokální revoluce v České republice která nabírá síly od 8.11. je pro KSČM a ke sjednocení ochotná levicová hnutí unikátní historická příležitost definovat se jako protestní síla v duchu marxismu. Marxismus je dnes globalizovaný, i proto je silný v oboru filozofie, sociologie a politických věd a v neposlední řadě i estetiky. Marx je zajímavý tím, že miloval klasickou literaturu, na ní ilustroval řadu podstatných problémů a pokládal svoji práci za uměleckou spatřičnou ironií a humorem. Odkazy na antické dramatiky, Danta, Shakespearea, Goethe a podobné dokazují tvrzení. Lokální revoluce v České republice je příležitostí i pro práci institutu České levice. Nabízí se semináře například na téma zpracované knižně Jindřichem Zelenským o logické struktuře Marxova kapitálu nebo rozbor praxe a rozum. Kniha byla mimo jiné přeložena do němčiny, angličtiny, japonštiny a dalších jazyků. Jedním z předních úkolů rozboru bylo pozitivně se věrovnat s literaturou. Která třeba, že z nemarxistického hlediska se zabývá Marxovým poměrem k filozofické tradici tak, že teoreticky argumentuje a je založena na důkladné znalosti látky, nebo seminář na téma, proč je Marx myslitelem současnosti v zahraničí a ne v České republice. Marx byl prvním, kdo pochopil význam globalizace. Jaromír Sedlák psal o globálních problémech dříve. Než se tématu chopila média, doporučuji studium knihy Globální problémy lidstva ke konstituování a perspektivám marxisticko-leninské a kritice nemarxistické globalistiky. Jako třetí příklad pro semináře se nabízí kultura. Levice nemůže být akceschopnou bez jasné kulturní politiky, bez jasných myšlenek a koncepcí. Ty obsahují téma umožňující například uvědomit si skutečné rozdíly mezi taktikou, strategií a teorií. Než obdržíme program České vlády, čtenář může hledat odpovědi na následující tři otázky ze Švýcarska. Za prvé. Proč bývalý švýcarský velvyslanec v Berlíně Tim Guldiman požádal o německý pas? Za druhé. Proč šéfka VSB, to je Spolkové ministerstvo obrany, civilní ochrany a sportu, nemůže najít ani s pomocí heat kvalifikovaného nástupce šéfa federální zpravodajské služby Jean-Philippe Gandina? Ten odešel pouze po třech letech služby kvůli neschodám. Za třetí, proč je řešení COVID-19 pomocí takzvaného 2G ve Švýcarsku tabu? Postscriptum 10.11. Novým šéfem tajné služby se stal velvyslanec Christian Disse. A teď si dáme Paula greiga Roberce, Rusko je dnes svobodnější než v uvozovkách svobodný svět. Čerpám z prvních zpráv: Američané a obyvatele Velké Británie, Evropy, Kanady a Austrálie po desetiletí slýchali, že žijí ve svobodném světě. Tento svět kontrastoval se sovětským světem, kde byla občanská svoboda nahrazena vnitřními pasy tresty za kritiku úřadů a nesouhlasem s příběhem a mandáty vydanými diktátorem na místo zákonů odvolených zástupců. Je ironií, že dnes je to západní svět, který má vlastnosti, které byly přiřazeny životu pod sovětskou vládou, vnitřní pasy COVID, cenzura za mluvení pravdy a nyní rakouský kancler svobodné země, nařídil třetině rakouských občanů domácí vězení. Domácí vězení milionu rakouských občanů bude kontrolovat rakouské gestapo. Rakouský minister vnitra Karl Nehammer se pochlubil. Každý občan, každý člověk, který žije v Rakousku, si musí být vědom toho, že je může kontrolovat policie. Od stíny stalinistického Ruska, a nejde jen o Rakousko, australská vláda využila pandemii COVID v uvozovkách pandemii COVID k vytvoření diktátorské vlády, která každým dnem vypadá více nacisticky. Kanada se zdá být jen o krok nebo o dva pozadu. Německý úřadující kancléř Olaf Scholz varoval, že letos v zimě se chystají mimořádná opatření na omezení covidu. Myslí tím, že na německý lid budou uvaleny mimořádné kontroly. Dokonce i ze Spojených států se loutka Bílého domu, John Biden, pokouší donutit všechny zaměstnavatele, aby požadovali, aby jejich zaměstnanci byli očkováni nebo propuštěni naráží na odpor některých federálních soudů a některých republikánských guvernérů. Američané jako jediní ozbrojení západní lidé jsou schopni, budou-li vedeni, postavit se exekutivě proti svržení americké ústavy, podle níž jsou Bidenovi příkazy důvodem pro jeho obžalobu a odvolání z úřadu. Když se podíváme na chování západních vlád obecně, je legitimní se ptát, kde je svobodný svět? Co to znamená být svobodný, když jsou občané potrestáni za to, že se odmítli podrobit lékařskému zákroku, který je v rozporu s norimberskými zákony a ústavou USA? Jak mohou být lidé, kteří jsou přinuceni, svobodní? Faktem je, že celý tzv. svobodný svět, včetně Spojených států, by byl mnohem svobodnější, kdyby nám vládlo Rusko. V Rusku dal prezident Putin jasně najevo, že očkování je osobní volbou a nemůže existovat žádný nátlak na jednotlivce, jako je tomu na západě. Nejenže v uvozovkách svobodný svět již nerespektuje svobodu, ale již nerespektuje vědu a fakta. Vědci a každý odborníci pevně stanovili, že očkování nechrání před věrem a nebrání očkované osobě v šíření viru. V současné době umírají v nemocnicích z mnoha příčin očkovaní, nikoli neočkovaní. Vakcína, takzvaná vakcína, má nejen vážné a smrtelné vedlejší účinky, jak odhalují systémy hlášení nežádoucích účinků ve Spojených státech, Evropské unii a Spojeném království, ale také důkazy jsou nyní nezvratné, že vakcína ničí přirozenou imunitu. Důsledkem je, že očkovaní umírají nejen na vedlejší účinky vakcíny, ale i na celou řadu nemocí, se kterými poškozený lidský imunitní systém již nedokáže bojovat. Je známou skutečností, že téměř žádné děti nejsou nemocí zasaženy škodlivým způsobem, ale víme, že děti vakcína ničí. Proč tedy skorumpovaný FDA schválil očkování pro děti, které ho nepotřebují, ale jsou jim postiženy a zabity? Zažíváme pouze neschopné profesionály rozkládajícího se západu. Nebo jsme svědky genocidy umožněné bezstarostností západních národů a strachem řízeným jejich nezodpovědnými vládci? Na Caithoun.com vyšel článek, který přetiskl zvědavec, napsal jej Alexander Dugin a titulek zní: Ale když zítra nebude válka. Vojenské cvičení NATO v Černém moři a v plutí válečných lodí 6. flotily Spojených států do přístavu Batumi mají demonstrovat, že Spojené státy si dobře uvědomují naléhavost situace a jsou připraveny podpořit Ukrajinu v případném konfliktu s Ruskem. Černomořská pánev, Washington dává jasně najevo, bude v tomto případě využita k útoku na Rusko nebo alespoň k jeho zadržování. V poslední době je jasně patrná eskalace vztahů mezi Spojenými státy a Ruskem. Jedná se o druhou epizodu od jara 2021, kdy mnozí očekávali, že neokony podporovaný globalista Biden dá Kijevu zelenou k ofenzívě v Donbasu. Tehdy se však vše omezilo na směšnou návštěvu Zelenského v zóně NATO – a přesvědčivé manévry ruských ozbrojených sil na ruském území. To se ukázalo jako dostatečné. Poté se Washington pokusil narušit spuštění Nord Stream 2, ale opět neuspěl, protože evropští partneři tuto politiku jednoduše odmítli. Poté se Biden zaměřil na stažení amerických sil a jejich kompliců z Afghánistánu a vytvoření anglosaské koalice, AUKUS proti Číně, jakož i čtyřstraného bloku Quad, do kterého Spojené státy zapojili Japonsko a Indii. Opět platí, že všichni jsou proti Číně. Stažením vojsk Afghánistánu a pokračováním ve stahování vojsk ze Sýrie, zatím z Iráku, dal Biden najevo svůj patetismus, ale AUKUS a Quad jsou spíše podstou neokonům a je střábům. Stahování vojsk je však faktem, a vytvoření koalice jsou zatím jen pouhou příležitostí, hrozbou, výkivem, nikoli úderem. To zřejmě vyvolalo vážnou nespokojenost mezi neokony, a ti požadovali, aby prezident, který se propadal do stařecké demence, podnikl rozhodné kroky. To se projevilo v eskalaci vztahů, tentokrát nikoli s Čínou, ale s Ruskem. Které jsme svědky dnes. Napětí se synchronně zvýšilo po celém perimetru kolem Ruska. Jsou zde jasně patrné tři zóny rostoucího konfliktu. Bělorusko a krize s migranty na polských hranicích. V tomto případě je logika chování Lukašenka, který klidně přijímá ve své zemi migranty spěchající do Evropské unie a nevěnuje pozornost Polsku, které naopak po volbách v Minsku a masových liberálních protestech odmítlo budovat s Lukašenkem jakýkoliv konstruktivní vztah zcela racionální. Napětí na hranicích a schromažďování polských vojsk tam vytváří ohnisko napětí, Mezi spojeneckým Ruskem, Běloruskem a Spojenými státy, Evropskou unii a NATO. Lukašenko s tím však nemá nic společného, pouze symetricky reaguje na hrubost NATO a pokus o operaci změny režimu podniknutý globalisty. Souběžně s tím začal pohyb ozbrojených sil Ukrajiny v Donbasu. Minské dohody byly Kyjevem v podstatě zcela vyškrtnuty. Pučisté začali obsazovat osady nacházející se na území Doněcké lidové republiky. Zde jsou příznačné projevy některých ukrajinských politiků, kteří vyzývají své americké partnery, aby zasáhli do situace, podpořili obnovení kontroly Kijeva nad Donbasem a v případě potřeby se zapojili do přímé vojenské konfrontace s Ruskem. K této konfrontaci nevyhnutelně dojde, nebo dnes je každému jasné, že pokud Kiev zahájí plnohodnotnou vojenskou operaci, nenechá Moskva své občany v Doněcku a Luhansku, kteří již dávno ve velkém počtu obdrželi ruské pasy svému osudu. Situace se opět vyhrocuje a Washington dává jasně najevo, že tentokrát je odhodlán a připraven Kiev podpořit. A konečně vojenská cvičení NATO v Černé moři a vplutí válečných lodí 6. flotily Spojených států do přístavu Batumy mají demonstrovat, že Spojené státy si dobře uvědomují naléhavost situace a jsou připraveny podpořit Ukrajinu v případném konfliktu s Ruskem. Na podporu celkové strategie Spojených států byl nedávno do Gruzie nezákonně přivezen bývalý prezident Michail Saakashvili který se profesionálně zabývá geopolitickými a politickými provokacemi v zájmu globalistů, především George Sereše a jeho sítí. Neutrální vládnoucí síla v Gruzii, gruzínský sen, není připravena vstoupit do nového dobrodružství, to vyžadoval Sakašvili, kterého úřady bezpečně zatkly. Mina však byla položena. Vztahy mezi Ruskem a Spojenými státy se takyž po druhé během Bidenova prezidentství dostali do kritického bodu. Tím lze vysvětlit přímý dialog mezi ruským prezidentem Vladimírem Putinem a ředitelem CIA Williamem Burnsem, který nedávno cíleně přijel do Moskvy. Takový asymetrický dialog se vede pouze v extrémních podmínkách. Jinými slovy, jsme na pokraji války, která může začít v jedné ze tří zón rostoucí eskalace: na bělorusko-polské hranici, v Donbasu nebo v Černém moři. Nebo možná ve třech regionech najednou. V takové situaci je poměrně snadné vystřelit jako první právní status ruského Krymu nebo nezávislého Donbasu, stejně jako uznání nezávislosti Jižní Osetie a Abcházie. Jsou v očích Ruska a Západu diametrálně odlišné. To, co by Moskva vnímala jako akt přímé agrese a to jsou Putinovi červené linie může pro Spojené státy a jejich spojence a satelity vypadat jako legitimní operace k obnovení kontroly nad národními územími. Nebo akce k prosazení mírového diktátora v případě Lukašenka a stínové běloruské opozice v osobě Tichanovské. Válka je pravděpodobnější než kdy jindy. Existuje však řada argumentů, které dávají naději, že i tentokrát se vše vrátí do normálu a bude obnoven status quo. Největším argumentem, proč k válce pravděpodobně nedojde, je to, že Biden k tomu nemá žádný mandát. Jeho rating klesá a všichni jsou s ním nespokojeni, nejen Trumpovi příznivci a republikáni, ale i členové a voliči jeho vlastní strany. Biden nemůže nic dělat. Všechno mu padá z rukou, zapomíná slova, zdraví ducha, usíná, kde se dá. Zahájit válku proti jadernému a vojensky i psychologicky dostrazantnímu Putinovu Rusku, byť částečně cizíma rukama, vyžaduje železnou legitimitu. Ta musí být ospraviditelná, protože staví celé lidstvo na pokraj zkázy. Jaderné zbraně jsou jaderné zbraně. A zde je parita stále bezpodmínečná. Nikdo na světě nepochybuje o Putinově odhodlání hájit svobodu a nezávislost Ruska až do konce. A jen si to představte, v takové situaci dědeček téměř úplně mimo nařídí vpřed do útoku, za námi. Co je za námi? Sereš, LGBT, průvody homosexuálů, nahrazení lidstva umělou inteligencí, systém globální síťové cenzury a sledování, Zuckerberg mimo sebe, který věří, že už žije ve sci-fi filmu. Kvůli tomu je třeba bojovat s Putinem. Na druhou stranu, to není jen názor Bidenova protivníka, obyčejného Američana ale také většiny jeho příznivců, snad s výjimkou neokonů, ale ti nejsou úplní maniaci a sebevrazy. Studují geopolitiku a doufejme, dobře si uvědomují realitu skutečné rovnováhy sil. To znamená, že tato eskalace perimetru není s největší pravděpodobností nic jiného než blav číslo dvě. Pokud ano, pak bude limit zastrašování Ruska po návratu situace k normálu vyčerpán. Dvakrát máchnout a nikdy nezasáhnout znamená jediné. Agresor není vůbec schopen zasáhnout. To znamená, že to není agresor, ale strašák. Zdá se, že se nic neděje vše je při starém, ozbrojené síly Ukrajiny se vrátí do kasáren, migranti se přes lesy dostanou do Německa a americké válečné lodě se vydají na svá obvyklá místa nasazení ve Středozemní moři, ale vše je úplně jinak. Od této chvíle si oba můžete jednoduše otřít nohy jako orohošku, je nezodpovědný ten ubohý starý blbec. Možná dokonce umře hambou. Kamala Harrisová, do níž globalisté vkládali tolik nadějí, možná také zmizí, protože se ukázalo, že je to jen hlupačka a všichni se od ní odvrátili. Ale přesto, když se situace tak prudce vyhrotí, nemůžeme si být zcela jisti, že se nic nestane. Proto je třeba brát pravděpodobnost války vážně. Ruské vedení Putin, Šojgu a Lavrov to však dávají najevo. Proto naše symetrická cvičení, ostrá reakce na provokace ozbrojených sil Spojených států v blízkosti našich hranic a agresivní gesta Kieva. Rusko je připraveno na válku, je jasné, že udělá vše proto, aby se jí vyhnulo, ale pokud budou ty též červené linie překročeny, Rusko situaci přijme statečně a důstojně. A zde je jeden velmi zajímavý rozdíl. Putin má mandát k obranému boji. Vlastenecké nálady v ruské společnosti jsou již nyní nesmírně vysoké a po prvním výstřelu, nedej bože, aby zazněl, vystoupají do nebes. A Putin má ve vnitřní politice plnou legitimitu. A my doufáme, že technologický potenciál ruské armády bude stačit, i když nikdo neví, jak je na tom ve skutečnosti vše v oblasti výzbroje a nových vojenských technologií. a pokud ano, pak je to státní tajemství a proto hádat, zda jsme připraveni na plnohodnotnou válku nebo ne, nemá smysl. Zdá se, že připravení jsou. Schrneme-li to, Rusko má v této eskalaci lepší výchozí pozici než Spojené státy, v případě přímého konfliktu má navíc Moskva šanci kvalitativně zlepšit své geopolitické postavení jedním tahem, a to ve všech třech směrech. V kritické situaci sjednocení s Běloruskem proběhne rychle. Novorosie od Oděsy po Charkov bude konečně osvobozena a pak budou existovat dvě Ukrajiny, z nichž jedna bude platit za všechno, od Majdanu po trestné výpravy. V Gruzii se s boží pomocí posílí národně neutrální režim, s nímž bude možné pozitivně rozvíjet vztahy. Ano, na ceně záleží, ale za všechny velké věci se platí krví. A co dostanou spojené státy? Rusy nelze přímo zabíjet, Putinův postoj je naprosto pevný – Nikdo se zdravým rozumem nemůže počítat s přímým obsazením Ruska a už vůbec ne na základě neschopného zástupce v podobě Ukrajiny. To znamená jedním slovem, žádná válka nebude. Už se nebude opakovat. Pro Moskvu je to samozřejmě již vítězství, ale ne jako skutečné vítězství. Velice často se mluví o tom, že ve světě je nedostatek potravin, že ve světě je hlad. Je vůbec možné něco takového tvrdit po přečtení následujícího článku? A nebo je záměrem uvrhnout celý svět do chudoby a hladu? Zkuste si odpovědět sami. Teď už článek z AC24, který je, mimochodem, doplněn videí, která toto stvrzují, a která vám ovšem nemohu poskytnout. Americká vláda nám nařídila zničit úrodu, tvrdí někteří farmáři. Sociální sítě jsou zaplaveny svědectvím farmářů, přátel farmářů a lidí, kteří s farmáři spolupracují, kde vysvětlují, jak Bidenův režim nyní platí lidem, kteří pěstují americké potraviny, aby je zničili. V době, kdy prudce roste inflace, Washington nařizuje farmářům, aby zaorali úrodu, na jejímž vypěstování tak tradě pracovali. Výměnou za to tito farmáři údajně dostávají vysoké dolarové odměny za svou poslušnost. Poslechněte si několik svědectví. Letos je farmářům nabízen 1,5 násobek hodnoty jejich úrody za to, že ji zničí. Uvádí jeden z mužů na zmíněném videu. Federální vláda jim také říká, že pokud odmítnou zničit úrodu, nedostanou dotace na zemědělství. To znamená, že farmář si nemůže dovolit poskytnout vám potraviny na základě daní, které na něj vláda uvaluje, pokud mu vláda nevrátí peníze z jeho daní, aby vám mohl poskytnout potraviny. A nebudou je dotovat pokud nezničí úrodu, vysvětluje stále ten týž muž. Máme osm měsíců na to, abychom si opatřili vlastní zásoby potravin, jinak nás pravděpodobně čeká masové hladovění. Vláda je prý nutí vypouštět ropu. Kromě ničení potravin prý požaduje Bidenův režim také vypouštění zásoby ropy z cisteren a její vylévání do země. V době, kdy cena benzínu v některých částech země překonala hranici 5 dolarů za galon, jsou drahocené zásoby ropy odčerpávány ze zásobníků a vylévány do životního prostředí. Jeden z klipů ve výše uvedeném videu ukazuje muže, který vysvětluje, jak mu bylo dopisem sděleno, že musí odčerpat veškerou ropu z cisterny a vylít ji, jinak mu hrozí trest. Natočil se, jak odčerpává ropu z hadice připojené ke svému nákladnímu automobilu na polní cestu vedle něčeho, co vypadalo jako kukuřičné plodiny. V dalším klipu muž ve skladu také vysvětloval, že jemu a jeho týmu bylo nařízeno, aby přestali vykládat a distribuovat zboží z přepravních kontejnerů, z nich mnohé stále plují po oceánu a nemají se kde zastavit. Dostávají rozkazy zničit své farmy a zásoby ropy, nařizují jim rozemlít úrodu do země a vylít ropu všude kolem silnice, a ti idioti to dělají, napsal jeden z komentátorů v odsouzení lidí na videu, kteří jen plní rozkazy. Ve skutečnosti ničí své vlastní farmy a zásoby. Překvapuje mě, že mnozí z nich si plně uvědomují, že ničí své zemědělské produkty, a přesto to dělají. Tolik hloupých lidí jsem ještě neviděl. S těmi lidmi je něco zásadně špatně. Na dotaz USDA zda se informace zakládají napravdě bylo uvedeno následující. USDA farmářům neříká, aby ničili svou úrodu, na obzoru není žádný celostátní nedostatek potravin. Ovšem důkaz jiného farmáře, který tvrdí totožné, je na dalším videu. A jen na závěr, AC24 si bere jako zdroj nnews.com. A na tohle plynule navážeme z Evropy. Máte rádi stejky, pravou svíčkovou či dobře udělaného španělského ptáčka a jiné pochutiny z hovězího? Tak si pospěšte a dejte si je. Nep EU ve své osvícenosti a v rámci záchrany planety a Green Dealu prosazuje to, že bude muset být celosvětově zlikvidován chov hovězího dobytka. Nep krávy moc prdí, produkují metan a CO2, čímž ničí planetu. Místo toho pro nás připravují jiné pochoutky. Ostatně o tom psal europoslanec Ivan David po své návštěvě v Glasgow a já vám jeho článek přinesl v minulém monitoru. Tak si poslechněte, co budete mít, pokud se to šílenství nezastaví v blízké budoucnosti na talíři. Následující článek přinesl slovenský portál Zem a Vek. Evropská unie schválila saranče stěhovavé jako další hmyz vhodný ke konzumaci. Komise upřesnila, že tato sarančata budou pro zájemce dostupné v mrazené a sušené formě a také v podobě prášku. Budou určené k prodeji jako pochoutka anebo potravinová přísada v množství potravinářských výrobků. Evropská komise oznámila, že povolila uvést na trh jako potravinu v pořadí už druhý typ hmyzu. Potravinový lístek Evropanů. Může být legálně obohacený o saranče stěhovavé Locusta Migratoria. Povolení přichází po přísném vědeckém posouzení ze strany Evropského úřadu pro bezpečnost potravin EFSA, který došel k závěru, že saranče stěhovavé je bezpečné ke konzumaci při způsobech použití, které předložila společnost žádající o jeho registraci. Všechny výrobky obsahující tuto novou potravinu budou mít označující informaci o možných alergických reakcích. Členské státy EU žádost o zařazení koníka stěhovavého, jak říkají Slováci, tedy saranče stěhovavé, ke konzumaci schválilo v září v roku 2020. První povolení k použití hmyzu jako nové potraviny bylo přijaté v loni v červnu a týkalo se sušených žlutých moučných červů, larvy brouka, potemníka obyčejného, tenebrio, molitor. Potravina se může použít v podobě celých kusů sušeného hmyzu jako občerstvení, anebo jako přísada do mnohých potravinářských výrobků například jako prášek do bílkovinových výrobků, sušenek a nebo těstovin. Organizace OSN pro výživu a zemědělství FAO ve vícerých svých studiích označila hmyz za vysokovýživný a zdravý zdroj potravy s vysokým obsahem tuků, bílkovin, vitaminů, vlákniny a minerálů. Hmyz, který denně konzumují miliony lidí na celém světě, byl v rámci strategie Evropské komise známé jako z farmy na stůl určený za alternativní zdroj bílkovin, který by mohl ulehčit přechod k udržitelnějšímu potravinovému systému. EFSA v současnosti eviduje 11 dalších žádostí pro označení různých druhů hmyzu za bezpečné potraviny. Tak dobrou chuť, přátelé! Tady se sluší dodat, a proto dodám, že taková locusta migratoria, čili saranče stěhovavá, je škodlivý hmyz, ovšem pro EU velmi užitečný. Je to jasné, není nad čím se pozastavovat. Všechno, co je škodlivé, to se EU líbí a prosazují to jako skvělé a vysoce užitečné. Jen by mě zajímalo, jestli, respektive kdy, ta sarančata zatáhnou do Evropy, tedy zbytku Evropy, pro jiné škodlivé a invazivní druhy, které se do Evropy z tropických částí Afriky a Ázie, odkud pochází, dostala. Na území Jižní Evropy se tyhle kobylky už vyskytují a dokonce už jsou přizavlečeny i do Austrálie. Jako by tam nestačili králíci. Je škoda, že už nežijí pamětníci z roku 1338 aby nám předali své zkušenosti, neb v daném roce invaze Sarančí postihla i území Čech a Moravy. Ale to se dá napravit. Je třeba vypsat grant, hodit to na papír, respektive na pergamen a uspořádat správnou mediální kampaň. A Brusel se jistě rád vypomůže. Přepisovačů a upravovačů historie v naší zemi, jak by řekli Slováci, máme neúrekom. A aktivisté, správně motivovaní, to lidem řádně a úspěšně vysvětlí. Už vidím ty masové demonstrace za okamžitý dovoz sarančí. Mohla by být i založena nová neziskovka pod názvem Miliarda sarančí za demokracii Cesta změny. Jen si myslím, že by Evropská komise měla ustavit komisy, která by byla základní platformou pro úspěšné šíření sarančí, určila by, zda jsou výživnější samečci či samičky, protože o tom zpráva nehovoří, a jedním z prvotních úkolů nové komise by bylo vyřešení konstrukcí ekologických sítí na odchyt a zejména pak techniku humání jateční porážky tohoto hmyzu, aby netrpěl při průmyslovém zpracování. Tak ještě jednou, dobrou chuť! Nakonec jsem si nechal včerejší datum, i když jsem se o něm zmínil již v úvodu. Nemyslím si, že je nebo bylo co oslavovat, a už vůbec ne ve stylu české televize, která nezapomněla na své normalizační praktiky a svým celodenním vysíláním to jen potvrdila. Zúčastnil jsem se v Praze avizovaného Lampionového průvodu z Palachova náměstí na Klárov, kde proběhlo vzpomínkové setkání k v úvodu zmíněných dat, tedy 17. listopadu 1939 a 1989. Tady promluvilo několik osobností, mimo jiné historička paní Marie Neudorflová, Lenka Procházková, Ivan David a další. Musím poznamenat, že hned v úvodu se jal rušit toto schromáždění jakýsi současný uvědomělý aktivista, když si na balustrádě rohového domu na Klárově postavil reproduktory a do projevu pustil modlitbu pro Martu, a to ve značně rozkřapaném provedení. Nemám nic proti této písni naopak, ale v daném okamžiku a v souvislostech to lze považovat za urážku nejen této písně. Tak vám na závěr dnešního monitoru přináším několik úryvků z projevů obou jmenovaných dam. Na řadě jsou slova historičky paní Marie Neudorflover. Zdá se, že lidé stále nedostatečně rozumí světu, ve kterém žijí, že hledají chyby ve vývoji po roce 1989 a dlouhodobější příčiny tohoto vývoje jim unikají. K této situaci přispívá skutečnost, že hlavně vinou médií lidé jsou manipulováni do zkresleného pohledu nejen na současnost, ale i na minulost, o níž se čím dál více lže. Tent obracet realitu na ruby propracovávala řada postmoderních západních filozofů od 70. let. Ti, kteří nechtěli zradit osvícenecké humanitní dědictví, se dostávali do existenčních problémů. V postmodernismu není místo pro skutečnou demokracii, která potřebuje ke své existenci integrované národní entity se zakořeněnou kulturou, humanitními hodnotami, respektem pro její podmínky a potřeby. Naopak, nová neoliberalistická ideologie byla od počátku cíleně globalistická s iluzí, že to je cesta k prosperitě, stabilitě a odvrácení konfliktů. Dnes víme, že opak je pravdou. Jejím hlavním cílem je zisk nadnárodních korporací a destrukce podmínek pro demokracii, sociální smír a kulturní úroveň, které byly hybnou silou lidského pokroku, humanismu, úsilí o rovnost lidí, o jejich důstojnost a spravedlnost. Dnes je výročí dvou 17. listopadů 1939 a 1989. Dnes už je možný přiměřený nadhled nad oběma událostmi. Když se podíváme na dlouhodobé cíle těchto dvou událostí, nesmíme ignorovat určité podobnosti. Dobře je známé násilí počínající 17. listopadem 1939. A zrůdnost německé sedmileté okupace českých zemí. Kdyby Německo ve válce nebylo poraženo a osvobozeno ve střední Evropě, hlavně Sovětským svazem, jeho cíle by byly uskutečněny tím nejkrutějším násilím. Nedostatečně zkoumaným problémem zůstávají velikářské tradice snů o budování říší, dokonce světovládě, které po roce 1945. Zůstaly v politickém povědomí určité německé vrstvy, a nejen německé, do velké míry spojené s nacizmem. Již na konci války se soustředili do hesla Hitlerovi cíle ano, ale bez války a bez násilí ekonomickými prostředky. Příležitost dostali po rozpadu socialistického bloku. Svým způsobem začalo koloniální tažení. Výsledky vývoje po roce 1989 nabízejí srovnání s realitou a plány s vývojem po 17. listopadu 1939. Podstatné oslabení suverenity státu, rozklad národní integrity, hlavně pozitivních aspektů, snížení úrovně vzdělání, rozkvět nehodnotné kultury. Podstatné zasahování cizí moci do vnitřních poměrů státu a ekonomiky, přesunutí průmyslu a ekonomiky do cizích rukou, přeměna obyvatel na levnou pracovní sílu, téměř nemožnost nápravy. Nezapomínejme, že to byly po druhé světové válce hlavně strach a konkurence mezi Západem a socialistickým blokem, které vedly k obecnému pozvednutí úrovně všech lidí. Vítězný liberalismus po roce 1989 se svým individualismem, podceňováním národů a společnosti, důrazem na zisk, menšiny, expanzionismem není demokracií. Zvláště koncept společenské a politické většiny přiměřeně vzdělané, sdílející demokratické hodnoty, je pro demokracii nezastupitelný. A nyní přejdeme k tomu, co řekla spisovatelka Lenka Procházková. Ta své vystoupení zahájila slovy Putování do země zaslíbené. Nejsme jako oni, skandoval tenkrát kde kdo a najednou těmi, co se pokládali za my, byla zaplněná náměstí. Měli plná ústa pravdy a lásky, Mnozí to cítili i v srdci a skutečně chtěli odpouštět viníkům. Jiní je vyhledávají i po třech desetiletích, protože spravedlnost musí být. Jinak ten západ nikdy nedoženem. Naše putování k demokratickým západním hodnotám už trvá 32 let. Jenže západ se za tu dobu změnil k nepoznání. Ovšem naši mladí narození a vychovávání už během putování si té změny kurzu nepovšimli a stále věří směrovkám, že vedou do zaslíbeného ráje. Pochyby rodičů jim připadají směšné a zkušenosti prarodičů považují za nebezpečný odpad, který je třeba vytřídit, vydesinfikovat a pak zrecyklovat. Až se kolektivní paměť národa dostaví a přimícháním cizích komponentů rozředí, má být směska přelita do nových forem. Univerzální nádoby už jsou připraveny a čekají na naplnění. Všechny jsou stejné, liší se jenom etiketou. A tak i láhev s logem Česká republika bude mít podle ústřední plánovací a přídělové komise stejný obsah, jako flaška distribuovaná na Slovensko nebo do Itálie, do Bulharska, Řecka a dalších zemí ze seznamu členů. Neboť demokracie v současném pojetí Evropské unie nehledí na rozmanitost národních tradic a dějin, vnímá území členských států jako zabraný terén určený k asanaci, pak k přestavbě a k novému nadnárodnímu využití starousedlíci, kteří se nepřizpůsobí novým poměrům a univerzálním příkazům, budou vnímáni jako škodná a jejich občanská práva postupně zaniknou. Před touto skvělou budoucností, která s národními státy nepočítá, varujeme naše spoluobčany řadu let. Vysloužili jsme si za to nálepku dezinformátorů, ale v současnosti se naše předvídání stává skutečností – Důsledky nedávných voleb do sněmovny ukázaly, že není důležitý výsledek hlasování na základě programů jednotlivých stran, když předem domluvená pěti koalice, jinak řečeno pátá kolona, může za potlesku mainstreamových médií prohlásit vítěze za poraženého a když více než půl milionu voličů nedostane ve vedení sněmovny svého zástupce. Tento způsob přehodnocení voleb je nejen poněkud nešťastný, on je přímo nestoudný, protože vyjadřuje pohrdání k demokratickým principům. Jenomže o demokracii už dnes nejde, to slovo se stalo pouze krycím maskováním metod, jimiž se hlásí přicházející totalita. A Linka Procházková dále pokračuje. Dnešní obchodníci se strachem zastydle hlásají, že mráz přichází z Moskvy a přitom velebí českou údajně suverénní zahraniční politiku, která lokajsky zničila diplomatické a obchodní vztahy s Ruskou federací. Poloha naší republiky na mapě je osudová, ale když se současný prezident pokoušel změnit ji ve výhodu a uplatňovat politiku všech azimutů, stal se terčem útoků páté kolony, a za pomoci senátu byl málem zbaven pravomocí. Zbabělce a zráce spolehlivě poznáte podle toho, že útočí jen na zraněné či nemocné a že potřebují k ataku celou smečku. Vpředu běží ohaři a za nimi na koních a sloveckými fanfárami se ženou jezdci na koních. Co má tento hon na nejvyššího představitele státu ještě společného s demokracií? Nic, za to je znakem fašistických metod. Oni totiž nezmizeli v historii, stále přežívají. Ale my předtím zavíráme oči, abychom si zachovali klid na práci. Pokud nějaká bude a pokud bude mít smysl pro náš život. Život člověka přece neznamená jen trpně přežívat, ale i něco vytvářet, rozvíjet své schopnosti a zanechat dílo a své zkušenosti k užití dalším. Tak už jen dodám. To, co včera vláda ústy dosluhujícího premiéra ohlásila a dnes upřesňuje, totiž další přivření vstupních vrat do jednoho velkého koncentráku, přičemž může to své takzvané opatření nazývat jak chce. Navíc, zatím, Nejspíš, asi do února. Možná. Nastává zajímavé zlomové období. Očkuje se jako o závod, a čím více se očkuje, tím více je nakažených. Tím více je ta pandemie na postupu, tím více vzniká mutací. Tím více jsou ty mutace nakažlivější a agresivnější a nebezpečnější. Nějak se ta tečka nepovedla. Ale že by teď přišla dvojtečka? Nebo dokonce několik teček za sebou? Myslím, že je nejvyšší čas začít pracovat na tom, jak ta vrata otevřít. A z dějin velmi dobře víme, že majitelé klíčů od těch vrat ta vrata nikdy dobrovolně neotevřeli. A to je pro dnešek vše. Dnešní monitor končí, aby uvolnil rozhlasové vlny pro další pořad. Ovšem po deváté na vás bude čekat studio Kalich z další částí z knihy Válka a chtíč. V této chvíli se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí až do pondělí Ivan Votava. Naschledanou.